Fotbalisti jsou nejlépe placení sportovci na světě. Zajímalo vás někdy, kolik si vydělá 10 nejlépe placených fotbalistů a kdo je lépe placený, Cristiano Ronaldo nebo Lionel Messi? Na 10. místě nejlépe placený brankář na světě je to David De Gea, hraje za Manchester United a ročně vydělá 590 milionů a vlastně za měsíc to potom dělá 49 milionů korun, za den si vybere neskutečných 1,6 milionů korun. Na 9. místě je to 32letý útočník Bayernu Mnichov, je to Robert Lewandowski, má plat 617 milionů korun za rok. Potom vlastně za měsíc to dělá 51 milionů korun a za den to dělá nějakých 1,7, 1,69 milionů. Přecházíme na 8. místo, je to vlastně bývalý hráč Realu Madrid, je známý tím, že zahříval lavičku a hrál golf, takže už asi víte, že je to Gareth Bale. Vlastně nyní je na hostování v Tottenhamu pod Mourinhem. Ročně si vydělá 632 milionů, potom 52 milionů za měsíc a 1,73 milionů za den. Měl by mít jinak smlouvu jenom rok vlastně s Realem Madrid, protože vlastně na hostování s Tottenhamem, takže mu to platí vlastně Real Madrid. Takže je potom možné, že tady z tohoto listu tady těch top 10 hráčů prostě vypadne. Na 7. místě je Griezmann, je to vlastně bývalý hráč Atletika, který se upsal 2 roky zpátky, pravděpodobně by to mělo být vlastně Barceloně, byl to 5. nejdražší přestup vlastně takto v historii, za rok si vydělá 722 milionů korun, takže už pomalu stoupáme nahoru, má vlastně 60 milionů za měsíc a za den mu to dělá 2 miliony, takže poměrně husté, už začíná to pomalinku stoupat, už to 7. místo jde poměrně znát a taková malá zajímavost, on si vlastně založil e-sport tým, nevím říkat přesně jaký e-sport tým, ale typu, že to má co dělat asi s Fortniteem, jelikož vlastně on je známý tady tím Eldancem a celkově vlastně tady těma tancema z Fortniteu, takže si myslím, že to je spíš tady ten Fortnite. Každopádně to byla taková jenom zajímavost. 6. místo je Paul Pogba, přestoupil vlastně v roce 2016 z Juventusu do Manchester United, kde teda má 752 milionů za rok, 62 milionů za měsíc a vlastně 21 milionů za den. 5. místo je egyptské křídlo Mohamed Salah, on vlastně v roce 2017 přestoupil z AS Řím do anglického FC Liverpool, kde vlastně za 3,5 sezóny nastřílel nějakých 100 plus gólů, takže mu to poměrně jako svědčí v tom Liverpoolu a má 812 milionů za rok, 67 milionů za měsíc a 22 milionů za den. Když řeknu, že 4. místo je nejmladší hráč na tady tomto listu, tak asi každý ví, že je to Kylian Mbappé. On vlastně přestoupil v roce 2018 z Monaka do PSG a je to vlastně 2. nejdražší přestup v historii. Má teda 933 milionů ročně, což vlastně je to prostě díky tomu, že je v PSG a má 77 milionů měsíčně, 2,6 milionů denně. Jako zase říkám, zase to stoupá, když to porovnám prostě s Mohamedem, tak už je to nějakých těch 100 milionů za rok prostě rozdíl, už to jde prostě poznat. A teď teda asi jsou první 3 místa, na které všichni čekáte, vlastně 3. místo je brazilské křídlo, brazilská superhvězda, superstar Neymar. Samozřejmě, když jsem řekl brazilské, tak už víte, že je to Neymar. V roce 2017 přestoupil vlastně z Barcelony do Paris Saint-Germain a stal se díky tomu nejdražším přestupem v historii. Má 2,1 miliardy ročně. Zase porovnání proti Mbappému, Mbappé má 933 milionů, Neymar má 2,1 miliardy. To znamená, že má prostě Neymar víc než o 2násobek víc, jak má Mbappé. Samozřejmě Mbappé je ještě mladší, takže ten se ještě na to může vyšplhat. Každopádně Neymar má teda 2,1 miliardy ročně. 176 milionů měsíčně tím pádem to dělá a 5,8 milionů denně. Mimochodem tady ty denní statistiky mám normálně prostě 7 dnů v týdnu. Nemám to rozdělené na žádné pracovní týdny, prostě mám to čistě. To, co si vydělá čistě za jeden den, za 365 dnů v roce. Tak a teď tady máme 1. a 2. místo. Schválně mi do komentářů ještě předtím, než to řeknu, napište, kdo to je, jestli je to Cristiano Ronaldo nebo Lionel Messi, kdo na tom 1. místě. Schválně mi to napište teď. A mezi tím, co ještě budete v komentáři, tak se můžete podívat i do popisku, je tam odkaz na můj Instagram Horiz06, můžete mi tam dát follow, hodně mě to potěší. A samozřejmě, když už budete tam dole, tak mi můžete dát odběr, protože za chvíli budeme mít 4000 odběratelů, ano, stoupá to vážně hodně rychle, nebo minimálně 3,5, potom 4000, myslím si, že do konce měsíce ty 4000 určitě máme. Tak a teď jsem to trochu pozdržel, abyste to všichni stihli, abyste všichni stihli dát ten follow, odběr a tak dál, napsat komentář minimálně aspoň. A jdeme teda
druhé místo. Druhé místo je, ano, nejpopulárnější atlet na světě. Má nejvíce sledujících na Instagramu. Je to teda Cristiano Ronaldo. Ronaldo má 1,5 miliardy za sezónu v Juventusu čistě a vlastně další miliardu ze sponzorství, jako je třeba Nike, nebo jeho vlastní firma Herbalife, nebo taky ještě i značka, vlastně co má CR7. Dohromady má teda 2,5 miliardy ročně a to dělá teda 213 milionů měsíčně a 7 milionů denně. Vlastně Neymar celkově by byl na podobném čísle, ale Ronaldo má víc tady z těch sponzorství. Neymar má prostě hodně z Paris Saint-Germain, ale toho sponzorství nemá až tak moc, až takovou přemíru, jako teda nejpopulárnější atlet vlastně na světě, což je poměrně samozřejmé. A teď se teda podíváme na první místo, není to nikdo jiný, jak argentinský fotbalista, argentinské křídlo, působící v Barceloně, vlastně v katalánském klubu, je to teda Lionel Messi. Smlouva s Barcelonou mu vyprší za rok, tak uvidíme, kam se teda vůbec dostane, kam teda půjde, jestli někam půjde, uvidíme, jakým způsobem teda to bude řešit vůbec. A on teda od Barcelony pobírá 2 miliardy ročně a potom zbývajících 753 milionů mu přinese sponzorství, jako je třeba smlouva s Adidasem, nebo taky vlastně Pepsi, viděli jsme spoustu reklam z Pepsi, tak a i tady toto. Dohromady teda má 2,8 miliard ročně, má teda 230 milionů měsíčně a vlastně 706 milionů denně. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud kliknete sem, tak vám vyskočí video vlastně doporučené od YouTube, pokud kliknete sem, tak vás to najde přímo na můj playlist Horisovy čtvrtky, vlastně moje pravidelné čtvrteční videa, takže tam můžete kliknout na jedno tady z těchto dvou věcí a u dalšího videa, pokud nemáte ještě follow nebo odběr, tak můžete dát oboje dvoje vlastně na Instagramu Horiz 06 nebo tady na tomto YouTube a u dalšího videa mějte se krásně, čus.